Krásný, dobrý podvečer, večer, nevím, u mě vždycky, když se takhle začne stmívat brzy, tak mi připadá, že už je hodně, hodně pozdě, ale ono není, takže asi krásný podvečer vám přeju. Jenom poprosím o kývnutí, jestli jsem dobře vidět, slyšet, jestli je všechno v pořádku, ať si tady nepovídám sama pro sebe, děkuju. Já jsem moc ráda, že tady dneska můžu povídat a moc vám děkuju, že jste si našli čas, že jste se připojili dneska, protože v tom adventním schonu, který nám teďka začíná, je každá minutka drahá a vzácná, takže jsem moc ráda, že můžeme tady chvilku strávit spolu a že vám můžu něco popovídat o vývoji výslovnosti, o mé práci a o mé knize, kterou díky nakladatelství Pasparta si teďka můžete i koupit a můžete jí mít doma. Což je skvělé, což je pro mě tak trošku splněný sen, protože jsem si vždycky přála vydat knížku, ale k tomu se trošku dostanu. Jsme u toho vývoje výslovnosti, u vývoje řeči, u mojí práce. Já se věnuju logopedii a podpoře vývoje řeči už více než 15 let. Pracovala jsem v logopedické ambulanci, pracovala jsem ve školství a teď pracuju jako takový most, jako takové propojení mezi logopedy a rodiči. Protože jsem se mezi tím sama stala maminkou, mám 4 syny, toho nejmenšího tady teďka vidíte. A zjistila jsem, že tam jsou některé mezírky, některé nesrovnalosti, některé věci, které bych ráda doplnila, které by potřebovaly podle mého názoru rodiče slyšet. A v logopedických ambulancích na to mnohdy nebývá čas. Pokud chodíte na logopedii nebo jste někam objednaní na logopedii, tak určitě víte, že objednací doby jsou dlouhé, že dlouho čekáte na tu první návštěvu. Pak, když se konečně dočkáte, tak tedy začnete nějakým způsobem pracovat, ale další termín máte někdy až třeba za měsíc, za 2. A není prostor si v té logopedické ambulanci všechno vysvětlit, na všechno se zeptat. V některých ambulancích to funguje tak, že dítě odevzdáte logopedovi a za půl hodinky si ho vyzvednete s nějakým papírkem, co máte cvičit, s nějakými kartičkami nebo prostě nějaké cvičení dostanete na doma. A mě tam obrovsky chyběly právě ty souvislosti, proto se i můj projekt a všechno kolem mě jmenuje Vývoj řeči v souvislostech, protože ty souvislosti jsou pro mě zásadní. Je to něco, k čemu se často vracíme, když pak rodiče přijdou, my trénujeme to a to, trénujeme to už dlouho, trénujeme každý den, opravdu se snažíme, dáváme si na tom záležet a ono to pořád nefunguje. Jak to? No, protože ty souvislosti, ono nám totiž někdy nestačí trénovat jenom tdnky a tdávu a další logopedická cvičení, která jsou stará, známá, dobrá, fungují, ano, určitě, ale fungují jenom za určitých předpokladů. Tedy za předpokladu, že fungují i ty souvislosti. Co nám souvisí s hláskou R, například, když už jsem takhle začala takovým velkým logopedickým oříškem, kterým bezesporu hláska R je. Na R potřebujeme, aby byl jazyček dobře rozpohybovaný, takže potřebujeme motoriku. Motorika je vázaná s motorikou celého těla. Nestačí a mnohdy ani nejde rozpohybovat jenom ten jazyček, pokud motorika celého těla je oslabená. Pokud nefunguje hrubá motorika, jemná motorika, tak nám nebude fungovat ani tady ta nejjemnější motorika orofaciální oblasti. A na to je potřeba myslet už od nejmenších dětí. A pokud už se nám stane, že jsme v tom vývoji motorickém něco přeskákali a teď potřebujeme to R, tak se ale k některým věcem musíme vracet. Musíme opravdu dobře rozhýbat to tělo, dobře rozhýbat jazyk, dobře ho spevnit, aby opravdu tam ty svaly všechny fungovaly, aby to tam všechno dobře ladilo dohromady. Aby dítě mělo krásnou hlásku L a hlásku D a to jsme zase u těch souvislostí, protože my nemůžeme dělat R bez těch souvisejících hlásek, které tomu předcházejí. Takže L, D a potom máme tu hlásku R. A ty hlásky L a D musí být vyslovovány perfektně. Musí být ten jazyk nahoře, musí být spevněný, musí být v lehkém kontaktu s tím horním patrem, musí tam být špička, to je něco, co si s dětmi hodně často ukazujeme a na co se často zapomíná. A musí dítě zvládat krásné d, aby mu šlo to R. Pokud ale vaše dítě říká d,
a má jazyček na placato, jak si s dětmi často říkáme, tak z toho to správné R neuděláte. Ani když budete ty tdnky a tu tdávu říkat 100krát za den. Prostě to tam nevznikne, protože když je d, nemá ten jazyk kde drnčet. Potřebujete hezké d s tím jazyčkem zvednutým nahoře. A to se někdy bohužel ani na logopedii nedozvíte, nedostanete tuhletu informaci právě o těch souvislostech, čeho si všímat, s čím vším je to spojené. Pak je to ještě třeba dostatečně silný výdechový proud vzduchu, protože pokud dítě neumí fouknout přes ten jazyk, vypustit ten výdechový proud vzduchu přes ten jazyček nahoře za horními zoubky, tak tam nedojde k té vibraci, nerozdrnčí se jazyk, a potom to nemůže fungovat. Potom se prostě k tomu správnému R nedostaneme. Takže určitě je potřeba na ty souvislosti myslet. Já se omlouvám za tady toho skřítka, který nám do toho trošku hučí. Kdyby nám hučel moc, tak ho posunu vedle a vrátím se k vám. A u těch ano, takže to udělám hned, omlouvám se, odložím človíčka a vrátím se za vteřinku k vám. Človíček předán a mně se bude aspoň klidněji povídat a bude to bez pohupování, nebudete mít závrat z toho sledování dnešního webináře. Tak, jako je to u hlásky R, tak je to i u jiných hlásek. Každá ta hláska má vývojové souvislosti a má souvislosti na lidském těle. U sykavek například jsou to jiné věci zase, je to výdechový proud vzduchu, který jsem zmiňovala, je to motorika, ale je zase jinak. Protože u sykavek my potřebujeme, aby byl jazyk buď to hezky dole za spodními zuby, aby se uměl hezky uvolnit a aktivní zůstala jenom ta špička, to je u hlásek C, S a Z. A u hlásek č, š a ž potřebujeme, aby se ta špička jazyka uměla mírně nadzvednout. A všechno to musí zase spolupracovat s tím výdechovým proudem vzduchu. To je zase něco, co se mnohdy na logopedii takhle nedozvíte. Takhle se to nepojmenuje. Dostanete nějaké instrukce. Dostanete třeba instrukci na C, S a Z, že potřebujete dát zoubky k sobě, trošku vycenit, dát jazyček dolů za zoubky. To ano, tohle to se dozvíte. Ale jak tam ten jazyček dostat? Jak moc má ten jazyček tlačit? S čím vším souvisí ten pohyb jazyka, aby se to vůbec dítě mohlo naučit, aby tam ten jazyk mohl takhle zůstat? To už se většinou nedozvíte. A některým dětem to stačí říct, dej jazyček dolů za zoubky, dej zoubky k sobě, vyceň a hezky zasyč. A najednou tam slyšíte hezké S a najednou to funguje. Ale je čím dál tím víc dětí, které nemají problém jenom s jednoduchou výslovností některých hlásek, ale ty problémy jsou mnohem komplexnější. A my s nimi také musíme komplexněji pracovat. U takového dítěte vám nebude stačit, že si to jenom řeknete, ukážete, vyzkoušíte. To bude málo. Takové dítě si to potřebuje vyzkoušet na vlastním těle. Mnoho dětí má dnes jak oslabenou motoriku, kterou už jsem trošku zmiňovala, tak i oslabené vnímání vlastního těla. To znamená, že když dítěti s oslabeným vnímáním vlastního těla řeknete třeba dej jazyček nahoru za zoubky a podrž ho tam, tak to dítě možná ani nebude přesně vědět, co má dělat. Může třeba mít problém tam ten jazyček dostat nahoru za ty horní zoubky. Ono se na vás podívá, vidíte, že ta hlavička pracuje, že by chtěla poslat nějakou instrukci a vidí takhle ten jazyček u vás za zoubkama, ale vůbec neví, jak dostat ten svůj jazyk za ty zuby. Nebo neví, že už tam ten jazyček je, nebo jestli už tam je a jestli takhle je to ono, co se po něm chtělo. A nebo to není to ono. Na to musí právě fungovat to vnímání vlastního těla, aby to dítě to motoricky zvládlo a to tělo vnímalo, jestli to je to ono, a nebo to není to ono. A u té výslovnosti si musíme uvědomit, že to jsou velice drobné pohyby. Úplně malinkaté rozdíly, když si jenom třeba zkusíte říct s, z a c, to jsou takové drobnůstky, kterými se ty hlásky liší a přesto se liší. Ty drobnůstky jsou tam nesmírně důležité. Takže my musíme opravdu pracovat s těmi souvislostmi, s těmi jednotlivými, já tomu říkám, základní kameny správné výslovnosti. A na ty my musíme myslet. A pokud se už někde přeskočili a zasekli jsme se na některé konkrétní hlásce,
tak je dobré se vracet a vracet se právě k těmhletěm základním stavebním kamenům. Když nefunguje R, musíme zkontrolovat, jestli funguje jazyk, jestli funguje D, jestli funguje L. Když nefunguje CSZ, musíme se podívat, jestli funguje jazyk, jestli funguje vnímání vlastního těla, jestli funguje ta práce s tím výdechovým proudem vzduchu, po případě i koordinace nádechů a výdechů, jestli nemá dítě moc malý nebo moc velký tlak celkově v těle a přímo na tom jazyku, protože když je jazyk přitlačený k zoubkům moc, zní to nesprávně. Když je tam přitlačený málo, zase se nedopracujeme k tomu správnému zvuku. Takže to je jedno z toho, co jsem chtěla tady dneska zmínit, že ačkoliv chodíte třeba na logopedii nebo se tam chystáte, může se vám stát, že některé souvislosti se nedozvíte, nebude čas o nich se dozvědět, povídat si o nich, informovat se o nich. Přesto jsou to ale souvislosti obrovsky důležité. I proto vznikla právě tahle ta knížka, kterou jsem moc ráda, že můžu dneska držet v ruce. První krůčky ke správné výslovnosti, moje první knížka, která obsahuje spoustu těchto souvislostí, těch základních stavebních kamenů, které jsou důležité proto, aby dítě mohlo vyslovovat správně. Já už jsem některé ty stavební kameny zmínila, a je to právě ta motorika, od hrubé motoriky přes jemnou motoriku, grafomotoriku až po tuhle nejjemnější oromotoriku. Opravdu musím to zas a znovu připomenout. Myslete na to, že tohle je ta nejjemnější motorika. Řeč je nejjemnější motorika. Když chvilku budete sledovat moje ústa a můj jazyk, ještě když si třeba na malinkou chvilinku i vypnete zvuk, tak zjistíte, kolik mikropohybů se tam děje. Pro spoustu dětí je to obrovsky náročné. A není to jen tak, rozcvičíme jazyk a jedeme dál a máme hotovo. Ne. U spousty dětí to trvá měsíce, někdy i roky, než se ten jazyček opravdu správně rozcvičí a než opravdu zvládne precizně vyslovovat tu kterou hlásku. Patří sem to vnímání vlastního těla, opět stejně jak u té motoriky. Začínáme na větších částech těla a postupně se to zmenšuje, takže nejprve dítě vnímá celé to svoje tělo a potom teprve menší části. Až potom je schopné zase správně ucítit a někdy říkám tak jako trošku hovorověji, vyhmátnout tu správnou pozici na tu správnou hlásku v té své pusince. To je velmi důležité a taky zase jsou na to cvičení, chce to nějaký čas, chce to nějakou trpělivost. Není to hotové za týden, za 2, ba ani za 3, za 4. Opravdu zase je to práce na měsíce, někdy i na roky. Je potřeba pracovat s dýcháním, s dechem, s výdechovým proudem vzduchu. Pro mnoho dětí je problematické už samotné dýchání nosem a je důležité na to myslet. Je potřeba naučit dítě správně dýchat nosem. Pokud je v tom nějaký zdravotní problém, medicínsky řešitelný, tak určitě řešte. Potřebujeme, aby dítě umělo správně nadechovat nosem a koordinovat to s výdechem ústy, který je důležitý pro tu správnou řeč a pro tu správnou výslovnost. Další důležitou oblastí je sluchové vnímání. My potřebujeme i v té dnešní hlučné a rychlé době naladit ten sluch toho dítěte na to, aby vnímalo to důležité. Základem toho správného sluchového vnímání je rozlišení sluchové figury a pozadí, což může znít velmi složitě, ale je to jednoduché. Jde o to, aby dítě dokázalo mezi jednotlivými zvuky, které ho obklopují a které se mu často smíchávají v nějaký jednolitý šum, najít ten důležitý zvuk, ten, který v tu chvíli má slyšet. Potom se tam můžeme bavit o nějaké sluchové analýze, syntéze, sluchovém rozlišování. Je tam spousta aspektů, které se rozvíjejí zase postupně a je dobré na to zase myslet už od nejmenších dětí. Takže to jsou takové věci, které jsou důležité, které patří mezi ty základní stavební kameny.
A my je právě tady. Máme všechny hezky popsané, jednak jak se vyvíjejí, jaké jsou ty vývojové souvislosti a návaznosti a jednak jak je rozvíjet právě už v souvislosti s tím, aby to bylo celostní a aby to směřovalo k té krásné řeči. Jsou tam potom i další zmíněné oblasti, nebudu tady prozrazovat úplně všechno. Další, co v té knížce najdete a co je důležité a co jsem moc ráda, když rodiče vědí, jsou vývojové mezníky. Osobně nejsem úplně zastánce tabulek a rodiče se mě velmi často ptají, kdy mají řešit to či ono, jestli už s tímhletím mít na logopedii, nebo ještě ne, jestli je ještě čas a co se s tím vším dá dělat a kdy. Určitě je ale dobré mít nějakou představu o tom vývoji řeči. Kdy se tam má co objevovat, je dobré vědět, ale vždycky říkám rodičům, můžete mrknout do nějaké tabulky, může se stát, že tam zjistíte, že to vaše dítě ještě neodpovídá úplně věku. Není to tam úplně tak, jak byste potřebovali a jak by to podle tabulky mělo být. Pak ale moc doporučuji se kouknout, jestli to vaše dítě má splněné všechny předcházející krůčky. Když jsem začala tohleto povídání hláskou R, tak vy se třeba můžete dozvědět v nějaké tabulce, že v 5,5–6 letech má vaše dítě už to R umět. Vaše dítě ho ale neumí. Co dělat v tu chvíli? V tomhle konkrétním případě je už určitě dobré se objednat na logopedii a postupně to řešit. Ale co je důležité a co můžete udělat hned v tuhletu chvíli, je se podívat, jestli má vaše dítě splněné ty předchozí hlásky, jestli to, co je před tím R v té tabulce, jestli už u vašeho dítěte funguje. Další, co můžete udělat, je se podívat právě na to, co už jsem říkala, jestli to dítě má splněné všechny ty důležité body, ze kterých je to R potom tvořeno. Takže tohle jsou 2 věci, které můžete zkontrolovat a zjistíte buď to, že vaše dítě třeba ještě nemá v pořádku hlásku L a jo, někde ho říká, někde ho neříká, někde když ke mně přiběhne rychle od někud, tak tam tohle úplně zapomene, takže tam asi ještě není v té řeči úplně zautomatizované, tak pak je nejlepší se pustit do toho hraní si s hláskou L, aby L bylo všude, aby se vyslovovalo krásně a lehce. A co někdy doporučuji i rodičům, tak si to L zpívejte si la la la, le le le, li li li, lo lo lo, lu lu lu. Dejte místo slov do písničky jenom to la la la. Ať ten jazyk hodně mává, protože když takhle hodně mává, dopřejeme mu hodně toho pohybu, tak ho krásně rozcvičíme, rozhýbeme a jazyk bude zase připravenější na to R. Zkontrolujte taky hlásku D, jestli má opravdu ten jazyk nahoru a jestli tam hezky ten jazyk zvládá poťukávat nahoře za horními zuby. A pak, když zjistíte, že jsou všechny tyhle ty souvislosti v pořádku, že to tam všechno asi je tedy připravené pro to R, tak pak nám nemusí vadit, že přijde o něco později, že to tam není v 5 letech a 1 měsíci, ale objeví se až v 5 letech a 11 měsících nebo v 6 letech a 3 měsících. To je všechno úplně v pořádku. Důležité je zase sledovat ty souvislosti a sledovat ten vývoj jako celek. Pokud ten vývoj jde dobrým směrem, tak není potřeba plnit ty tabulky úplně do puntíku. Zkontrolujeme si, ověříme, řekneme si ano, tohle to má, můžeme třeba přidat ještě tohleto, na tuhletu souvislost se třeba zaměříme a často se nám tam ta hláska pak může objevit v podstatě sama, bez nějakého většího úsilí nebo nějaké cílené dřiny. Tohle to jsou takové důležité věci, na které opravdu doporučuji se zaměřovat a vnímat ten vývoj jako celek. V těch souvislostech časových, vývojových, ale i v těch souvislostech ve smyslu, že ke každé té hlásce patří další oblasti, které ji tvoří a na které je potřeba myslet. Co jsou ale takové varovné signály ve vývoji řeči, když už se mě tedy rodiče často ptají, kdy na tu logopedii?
Určitě je varovným signálem regres ve vývoji, to znamená situace, kdy dítě už něco umělo vyslovovat, něco mu hezky fungovalo a najednou to nefunguje, najednou ztrácí některé dovednosti. Tak tam určitě zpozorněte a vyhledejte logopeda. A další taková situace, která je velmi častá, je, že dítě už začne některou hlásku vyslovovat zcela nesprávným způsobem. To je třeba typicky ráčkování u dětí, to znamená, že místo toho, aby dítě vyslovovalo R tady vepředu na špičce jazyka, tak vyslovuje to R vzadu někde. Některé děti trošku jenom trošku vzadu, některé děti až jakoby hodně vzadu, ale je to v podstatě jedno, je to jiný zvuk, který obecně asi shrneme pod obecný termín ráčkování. A drnčí nám to někde vzadu a nedrnčí nám to vepředu. To se děje nejčastěji ve chvíli, kdy dítě ještě nemá dostatečně rozpohybovaný a připravený jazyk na R, ale už má velkou chuť to říkat, nebo ho někde slyší a snaží se, zkouší to, tak se mu podaří ten jazyček spíše rozdrnčet někde vzadu, protože ta špička na to ještě není připravená. Když už tam vznikne to ráčkování, je potřeba to řešit. Tam už nečekáme, až se to vývojově samo napraví, až ten vývoj se nám zase vrátí na tu správnou cestičku. On se tam totiž s největší pravděpodobností nevrátí. Když už tam vznikne nesprávný návyk, je potřeba s tím pracovat a cíleně ho předělat, přepsat. Je to vždycky větší práce, než když dítě tu hlásku ještě neříká, anebo zaměňuje za nějakou jednodušší hlásku. Typicky třeba děti hlásku L nahrazují nějakým W, V, J. To je v pořádku. Nebo třeba to R nahrazují děti hláskou L, nebo taky takové W. A to je taky v pořádku. To ještě není ten nesprávný způsob tvoření, ale ve chvíli, kdy už je místo ráčkování, nebo se sykavky vyslovují mezizubně t, f, v, také už jsme ve fázi nesprávného návyku a to je potřeba řešit a řešit čím dříve, tím lépe. Jinak obecně s tím, kdy na logopedii, co se týče výslovnosti, tak ve chvíli, kdy to dítě už aspoň trošku spolupracuje, už se s ním dá trošku nějakým způsobem fungovat, protože na tyhle věci je potřeba trošku něco aspoň cíleně cvičit i doma, i na logopedii, a proto potřebujeme aspoň malinkou spolupráci. Ale pokud má vaše dítě nějaké větší problémy v orofaciální oblasti nebo celkově s vývojem řeči, nemluví vůbec, nemluví ještě ve 3 letech, mluví velmi málo, velmi nesrozumitelně a vidíte, že jsou tam mnohem závažnější problémy, než jen tu a tam některá hláska, tak s takovým dítětem určitě vyraste na logopedii i dřív. Ale pokud se jedná jenom o to, že dítě neříká l, r, sykavky nebo některou jinou hlásku, tak je dobré počkat trošku do chvíle, kdy to dítě aspoň trošku spolupracuje. Nicméně já jsem zastánce toho, že se dá vždycky něco dělat, vždycky se dá začít a vždycky ve chvíli, kdy máte pocit, že ten vývoj řeči u vašeho dítěte není v pořádku, tak je dobré za logopedem zajít, ověřit si to a začít něco cvičit, začít na něčem pracovat. Takže takhle jsem projela trošku ty souvislosti vývojové, souvislosti s těmi jednotlivými oblastmi. A taková třetí hodně důležitá část té mé knihy i toho mého působení je podpora rodičů. Podpora vás rodičů. Předpokládám, že se tady dívá většina rodičů. Někdy mě sledují také pedagogové, tak pokud jste tady i zástupci pedagogů, tak samozřejmě také zdravím. Ale teď budu chvíli promlouvat k těm rodičům. A my si někdy neuvědomujeme, my ostatní takhle okolo, kolik práce zatím je s tím dítětem, se kterým je potřeba chodit na logopedii. Ono to totiž zdaleka není jenom o tom, že jednou za měsíc, za 2 navštívíte logopeda a doma si sednete ke cvičením a projedete ten papír, který jste dostali od logopeda. To je tak asi v tom ideálním případě, kdy opravdu máte doma
Dítě, které má úplně skvělý vývoj, úplně skvělou spolupráci, pozornost, soustředění, naprosto ve všem vám skvěle funguje, jenom z nějakého důvodu se mu tam ještě nepřehoupla a nedoladila výslovnost některé hlásky, tak to párkrát procvičíte a za pár měsíců máte hotovo a splněno. To je skvělé. Pokud to funguje takhle, tak možná tady takový ani nejste, protože asi nehledáte další inspiraci, protože vám funguje to, co máte. Ale ono to často nefunguje. Mnoho dětí nespolupracuje, mnoho rodičů doma slýchá, neumím, nechci, nebudu to dělat, nebaví mě to. A to je potom velmi těžké. A ještě, jak jsem říkala, ono to s tou logopedií není na pár dní nebo pár týdnů, ale spíš na pár měsíců a někdy i na pár let. A vy najednou jdete na tu logopedii a mnohdy, aniž byste si to uvědomovali, tak začínáte docela velký projekt, který má na vás docela velké požadavky. A proto já doporučuji rodičům, aby mysleli taky na sebe, aby určitě v tom všem opečovali sebe a odměňovali se taky a dělali si radosti. A aby tu práci s tím dítětem plánovali tak, aby to bylo dlouhodobě udržitelné. Protože když si na začátku toho trénování logopedie řekneme, že budeme každý den 20-30 minut u toho sedět a trénovat, tak ve většině domácností si troufám říct, že to fungovat nebude. Je to stejné, jako když já si řeknu, že každý den budu cvičit, chvíli budu, je to trošku takové novoroční předsevzetí. Chvíli ano, ale pak ta motivace začne slábnout a začne to všechno upadat. Tohle nejsou věci, které jdou úplně dlouhodobě udržet. A pokud to tak máte, tak je to super, pokud vám to funguje, tak nepotřebujete tam toho asi tolik řešit. A trénujte, pokud vám to jde, tak určitě. Ale je za mě lepší si to naplánovat trošku realističtěji. Opravdu se koukněte na to, jaké je to vaše dítě, jakou má povahu. Jestli je to tichý, klidný, introvert, spolupracující a bude s vámi rádo sedět. Můžete třeba pak spojit tu práci s nějakou omalovánkou, doplňovačkou, kreslením, dalším povídáním a tak. Bude to skvělé, poklidné, můžete si na to udělat klidný čas, klidné místečko, příjemný prostor a bude to takhle pro vás skvělé. Pokud ale máte doma dítě akčňáka, které má všechno v pohybu, v letu, visí hlavou dolů, houpe se, točí se, vymýšlí spoustu pohybů, spoustu aktivit a v podstatě není k zastavení, tak po takovém dítěti nemůžete chtít totéž. To není možné. Nemůžete prostě takové dítě dostat k tomu, aby najednou ze dne na den 20-30 minut denně s vámi sedělo a spolupracovalo. Bude to utrpení pro to vaše dítě a s největší pravděpodobností to ve finále bude utrpení bohužel i pro vás. Takže co s takovým dítětem? Jednak takové dítě má docela s velkou pravděpodobností jiné vnímání vlastního těla a je potřeba ho trošku sledovat. Má třeba během toho dne nějakou klidnější chvilku, je nějaká fáze, kdyby se dalo předpokládat, že tam bude možná nějaká klidnější spolupráce. Je možné takové dítě vzít, vyběhat nebo někde vylítat úplně tak, že se opravdu vyřádí a potom třeba přijde ta klidnější chvilka, kdy si k něčemu můžete soustředěně sednout, nebo pomohlo by tomu vašemu dítěti něco? Třeba mnoha dětem pomáhá se zabalit do deky, protože pak lépe cítí to svoje tělo, jsou klidnější a celkově lépe se jim potom vnímá, takže zkuste třeba balení do deky. Zkuste s dítětem trénovat logopedii třeba ve vaně. Voda zase plní ten stejný efekt. To dítě je hezky zabalené, uklidněné a třeba právě díky tomu se to jeho tělo bude cítit v pohodě a vy mu můžete předávat něco nového. Ono je to totiž o tom, že když má dítě oslabené vnímání vlastního těla, tak často dělá spoustu pohybů proto, aby získalo více informací o tom svém těle. A
Když ty informace má nějakým klidnějším způsobem, právě třeba díky té dece nebo díky té vodě, tak nemusí dělat tolik pohybů a uvolní se mu trošku kapacita na učení se něčemu novému. Určitě nedoporučuju takové aktivní děti sklidnit tím stylem: prosím tě, sedni si tady a chvíli mě poslouchej, to chvilku vydržíš přece. To dítě to někdy vydrží, ale to slovo vydržet je tomu dost odpovídající. Vydrží, drží, takhle drží. Ale tam není potom kapacita na to, aby se to dítě mohlo učit něco nového, protože veškerou svou kapacitu věnuje na to, že drží. A to nepotřebujeme. Takže pojďte hledat jednak ty klidnější chviličky, jednak ty způsoby, co může dítě sklidnit. Jsou i další věci, můžete mu upravit místo k sezení, dát mu třeba něco masážního pod zadeček, něco masážního pod nožičky, čímž můžete zabránit tomu, že se bude neustále vrtět a tím vrtěním získávat informace o svém těle, ale právě bude mít díky nějaké masážní pomůcce těch informací dostatek a bude mu klidněji, volněji. Existují různé tiché hračky do ruky, s čím si může dítě hrát, co může tak v ručičkách šmudlat, a díky tomu zase se mu uvolní ta kapacita, aby se mohlo učit něčemu novému. A co je důležité, pro logopedii, pro cvičení logopedie není nutné sedět 20 až 30 minut denně na prdelce a soustředit se. Není to nutné. Když vám to funguje, super, máte asi takové dítě, se kterým to jde, které to baví a je to paráda. Pokud ale máte dítě, se kterým to takhle nejde, tak hledejte jiné cestičky. Já ráda a často rodičům říkám, že je lepší a smysluplnější trénovat 2krát denně 2 minuty, než 2krát týdně 20 minut, když to tomu dítěti nejde a je to pro něj utrpení. Takže určitě na tohleto je dobré myslet a tomuhle je dobré taky věnovat pozornost a nacházet ty drobné chvilky. A když říkám, že s vámi logopedie bude několik měsíců, v některých případech i několik let, tak je dobré jí vkládat do každodennosti, do takových těch běžných denních rutin. Třeba například jazyk jde krásně procvičit při čištění zubů. Když už to dítě stejně je u zrcadla, stejně se té pusince věnuje, v podstatě tím kartáčkem tu pusinku už masíruje, takže přidat k tomu pár cviků u zrcadla ráno a večer většinou není zase takový problém. Je dobré trénovat i víc těch oblastí, které patří k té které hlásce. Takže když například ráno a večer procvičíme jazyček u zrcadla, tak je dobré někdy během dne vložit nějaké cvičení na sluchové vnímání. To je zase dobré, protože sluchové vnímání se dá hezky trénovat někde za pochodu, třeba po cestě do školky, nebo ze školky do školy, nebo ze školy, nebo někde na procházce. Zkrátka za takového toho běžného denního běhu se dá s tím sluchovým vnímáním hezky hrát. A takhle si během dne pozbíráte pár těch 2minutovek a uvidíte, že ten efekt se postupně dostaví. Určitě více, než když donutíte vaše dítě sedět a držet. Pro to dítě musí být to cvičení zároveň nějakým způsobem zajímavé. Děti v předškolním věku málo kdy sami od sebe mají vnitřní motivaci se učit správně vyslovovat některou hlásku. Někdy ano, některé děti opravdu přijdou a řeknou, já už chci to umět a jdu na tom pracovat. To je skvělé, pokud to takhle je, ale řekněme si upřímně, mnoha dětem je to úplně jedno. Nepotřebují, jako ze svého vnitřního popudu se nepotřebují ty hlásky učit správně. Takže je na nás, abychom nějakým způsobem ty děti motivovali, abychom je k tomu nějakým způsobem dovedli a předali jim nějaké to nadšení, ale asi je nenadchneme úplně tím, jako pojď, už to brzo budeš umět, když to dítě nepotřebuje, ale co je základní pro dítě v předškolním věku je hra, tak to pojďme dělat nějak hravě, pojďme to zapojovat po kousíčkách a hravě. Vložte do toho všeho hravé prvky, legraci,
pomůcky, které vlastně ani pomůckami nejsou. To je taky u mě dost časté, že s dětmi pracujeme třeba s dřívkem od Nanuku, s peříčkem, se zrcátkem samozřejmě, a s nějakým papírovým ubrouskem, prostě s úplně obyčejnými věcmi, které máte doma. Tu a tam, přiznám se, přidáme i nějaký bombónek nebo nějakou dobrůdku, protože je to příjemné zpestření jednak, ale jednak nějaká dobrůdka nám na jazyk přidá taky hmatové a chuťové věmy. A to je další věc, kterou je dobré si uvědomit. Když zapojíme více smyslů, pomáháme tím učení. Stejně tak, když zapojíme legraci, pomáháme tím učení. Takže se nebojte tam zapojit nějaké legrační, netradiční prvky, něco, co dítě úplně nečeká. Nebojte se si vystřídat role, chvilku, ať nejste pořád v roli učitele, ale ať si to může to dítě taky trošku vyzkoušet, ať není pořád tím žáčkem, který vás musí poslouchat. A jak ještě ráda říkám, pojďme to dělat tak, aby z logopedie nebylo bojiště, ale aby to bylo místo spolupráce. Abyste si s vaším dítětem mohli vyzkoušet a dokázat, že spolu překonáte překážky, že dokážete hezky spolupracovat a každý pokrok oslavte. Co ještě doporučuji rodičům, pokroky si zapisujte, protože někdy mi rodiče říkají, my tady pořád cvičíme a nám se ale vůbec nic nevylepšilo, je to pořád takové stejné, pořád to dítě tady patlá ty hlásky a mě už to ani nebaví poslouchat, ani mě nebaví to trénovat. Ale když se potom na to zaměříme a kouknu se třeba, co já jsem si napsala do poznámek minule, když jsem dítě viděla, tak najednou vidím, že ty pokroky jsou velké. Jo? Takže někdy tam máte možná to očekávání ještě jako výš, ale když si to budete psát a opravdu se budete radovat z každého toho pokroku, tak se vám půjde kupředu mnohem snáze. A to je ještě další věc, kterou jsem chtěla zmínit. Někdy je ten cíl hodně daleko, když vám třeba chybí hodně těch hlásek, nebo když to není jenom o těch hláskách, ale řešíte i gramatiku, slovní zásobu, další oblasti vývoje řeči, tak je ten cíl té krásné řeči někde úplně v nedohlednu, tak si to pojďte naporcovat. Naporcujte si toho slona na menší krůčky, na splnitelné krůčky a každý ten splněný krůček oslavte. Každý z nich je důležitý, každý vede k tomu cíli a ta logopedie a ten vývoj řeči, to není všechno. Důležitý je váš vztah s vaším dítětem, to, že rostete spolu, to, že spolu překonáváte překážky, to, že spolu zvládáte spoustu věcí. A tohle to všechno jsou věci, na které je potřeba myslet. A to všechno jsou věci, které taky najdete tady v téhleté knížce, to a mnohem víc. Já tady možná malinko takhle dám nahlédnout do toho obsahu, kde máme ty základní mezníky vývoje řeči, základní stavební kameny, nejen výslovnosti, specifika podpory vývoje řeči v jednotlivých obdobích a tu část podpůrnou pro rodiče. Tady si můžete nastudovat všechno, o čem jsem mluvila a spoustu dalších oblastí. A co je důležité, já teď tady takhle povídám a věřím, že je to pro vás zajímavé a inspirativní, nebo aspoň bych si to moc přála, aby tomu tak bylo. Ale tady pak najdete konkrétní cvičení. Vždycky je tam moje teorie, moje povídání, moje něco, co bych ráda předala rodičům, protože mně připadá obrovsky důležité, aby rodiče rozuměli tomu, proč zrovna teď dělat zrovna tohle cvičení, k jakému splněnému krůčku a potažmo k jakému cíli nám to potom celé vede. Takže to pochopení u rodičů je zásadní a to je to, co jsem ještě říkala tady v tom úvodu, že někdy rodič dostane od logopeda jenom papír s tím, co se má cvičit, ale už nedostane tu informaci, proč je právě teď důležité cvičit právě tohle. A když si to dáme do souvislosti ještě s tím, že dítě tu motivaci ke cvičení úplně nemá, v tuhle tu chvíli jim možná nemá ani ten rodič, protože nevím, jak jste na tom vy, ale mě když někdo řekne, že mám něco dělat, ale vůbec nevím, proč to mám dělat, tak taky extra motivovaná nejsem. Takže je dobré opravdu si jako rodič
nastudovat, co děláme, proč děláme, jak to děláme a mít v sobě tu motivaci. Já vím, proč to dělám, já vím, proč je teďka důležité tohle a dobře, možná se nám to teď v tuhle chvíli úplně nedaří, nebo je to těžké, nebo mi na to moje dítě trošku brblá a trošku se mu nechce spolupracovat. Ale já vím, proč to dělám a my prostě tam ty 2 minutky během toho dne někde najdeme a to cvičení nějakým způsobem uděláme. A ty výsledky nemusí být hned. Někdy trošku tlačíme a tlak vytváří odpor, takže to není úplně to, co bychom potřebovali tvořit. Takže pojďte tam ta cvičení vytvářet, ty příležitosti ke cvičení pojďte hledat a podstrkovat tam drobná cvičení. Tady v té knížce najdete proč, co a jak cvičit, jakým způsobem to vkládat do té každodennosti a k čemu je to vlastně všechno dobré. Najdete tam právě i ta konkrétní praktická cvičení. Za každou kapitolkou je konkrétní praktické cvičení, ale i v tom textu už je spousta věcí, které rovnou můžete využít. Takže věřím, že vám tahle ta knížka může prospět. Je určená zejména pro vás, kteří se chystáte na logopedii, nebo váháte, jestli jít na logopedii, nebo už jste někde na pořadníku, ale už byste rádi něco dělali, protože přijdete na řadu třeba až za půl roku, za 3/4 roku. A to je v tom vývoji obrovsky dlouhá doba a ta nejlepší chvíle, kdy začít něco dělat, je právě teď, když máte pocit. A já se potom kouknu do komentářů, oni mi tady vyskakují, ale mě trošku to potom trhá nic, takže dokončím myšlenku a mrknu do komentářů. Určitě, kdyby vás napadaly nějaké otázky, tak mi pište otázky, ráda vám ještě na cokoliv odpovím, když jsem tady s vámi a jsem tady s vámi moc ráda. Takže určitě na to mrknem. A teď jsem tu nic už úplně ztratila. Takže teorii, souvislosti a cvičení najdete v téhleté knížce. Ano, a už vím, hodí se pro ty, kteří se na logopedii teprve chystají, pro ty z vás, kteří jste na pořadníku, pro ty z vás, kteří třeba ještě na logopedii úplně nesměřujete, ale chcete hravě podporovat vývoj řeči vašich dětí. Už od miminka, já tady píšu ty informace, už opravdu od miminka, takže se hodí i tam, kde máte ještě maličké děti, které ještě nemluví, a to možná stojí za zmínku, že ta fáze, kdy dítě ještě nemluví, je taky nesmírně důležitá fáze vývoje řeči. A už v tu chvíli se toho dá hodně ovlivnit a taky tady píšu o tom, jakým způsobem se to dá ovlivnit. No a knížka je vhodná i pro vás, kteří už třeba na logopedii chodíte, ale někde vám tam něco uteklo. Někde něco chybí, některý z těch základních stavebních kamenů, o kterých jsem tady mluvila. Někde něco není úplně v pořádku a teď vám ta nová hláska ne zapadnout na to své správné místečko. Tak určitě v tu chvíli je potřeba se přesně vracet k těm souvislostem a k těm základním stavebním kamenům. Co mi píšou maminky, které už doma tuhletu knížku mají, tak většinou právě v tomhletom smyslu, že jim to krásně doplňuje jejich cvičení logopedie. Že tady dospěli k mnoha aha momentům ve smyslu aha, tak proto teď cvičíme tohle, aha, proto je tady ten jazyček takhle důležitý, aha, proto jsme dostali ten úkol, teď už mi to dává mnohem větší smysl. A nebo právě třeba i aha, nemusím trénovat 20 minut každý den, ale můžu si to rozdělit do menších částí a můžu to dělat tak, aby to víc vyhovovalo mě a mému dítěti, protože jsme prostě trošku jiní, máme to jinak nastavené, fungujeme jinak a potřebujeme v tom mít svoji pohodičku.